Zdravím všechny diváky, divačky, potrhedy, no prostě všechny, co mají rádi svět čar a kouzel, a vítám vás u prvního videa v roce 2023. Bohužel prosinec nebyl zrovna měsíc tohohle kanálu, vyšlo tady snad jedno nebo dvě videa a doufám, že teď už se mi podaří pro vás toho kontentu chystat více a začneme něčím, co mě inspirovalo na jiném kanále, konkrétně na Easy ve světě mudlů. Když tak mrkněte i na tuhle tu českou youtuberku, dělá úplně jiný content než já, ale tohleto video jsem u ní zahlédl a přišlo mi to jako dobrý nápad na další tier list. Pokud neznáte tento typ videí, jde vlastně o to, že do jakýchsi kategorií, které já jsem si tady pojmenoval tak, jak jsou pojmenované známky na NKU nebo celkově známkování v Harry Potterovi, budeme rozmisťovat něco, v našem případě místa v kouzelnickém světě. Ono se to asi nedá úplně nějak pevně stanovit, podle čeho by se to zrovna v tomhle případě mělo určovat. A tak se do toho prostě pomaličku pustíme. Já bych asi mohl udělat to, že bych vybral místa, která mě osobně ve světě Harryho Pottera přijdou jako nejzajímavější nebo nejhezčí. Je to tady hodně specifické, protože tady nemáme třeba Bradavice jako celek, ale místa v nich. To, co mě osobně přišlo jako na Bradavicích úplně nejskvělejší, byla vždycky velká síň, Great Hall, protože to je prostě to místo, kde to všechno začíná, jakoby. Každý ten školní rok tam začíná hostinou, končí hostinou, jsou tam ty největší oslavy, chodíte tam každý den na snídaně, prostě do tohohle místa si myslím, že se prostě musíte vracet jako s pozitivními myšlenkami v podstatě vždycky. A za další takové místo považuji i nástupiště 9¾, protože si myslím, že přesně na tohleto místo prostě se ty děti těžší, než do Bradavic vyrážejí. Jako samozřejmě ne každý musí milovat tu školu, že jo? Ne každý se tam musí těšit, ale myslím si, že převážná většina bradavických studentů opravdu se těšila do školy. A stejně tak bych se tam těšil já. Za další takové místo považuji Room of Requirement, tedy komnatu nejvyšší potřeby. Pokud jako student Bradavic odhalíte tuhletu místnost, tak do ní sakra hodně budete chtít chodit, protože ta vám může dát úplně všechno, co si přejete. Ale jinak prostě tohle je místo, které chcete objevit ve škole čar a kouzel v Bradavicí. A stejně tak, a možná asi i poslední místo, které, co jsem se tak díval, tak hledám úplně jasně, je Fanfrpálové hřiště. Na to se prostě musíte vracet také rádi. Samozřejmě ne každý má rád fanfrpál, ale já sport mám rád a věřím, že kdybych do Bradavic chodil, takže na fanfrpál se budu chodit dívat opravdu rád. Ale ta atmosféra, rivalita mezi kolejemi, to si myslím, že prostě to všechno patří do kategorie vynikající. Teď možná udělám něco, co třeba vy nebudete s tím souhlasit, ale do místa nad očekávání bych rád zařadil vlastně všechny společenské místnosti. Ať už je to Nebelvířská, Zmiozelská, prostě všechny. A to proto, že si nemyslím, že by bylo spravedlivé říct, která z nich je nejlepší. Pokud chodíte do kterékoliv koleje, tak se prostě do každé z nich budete prostě těšit, že jo? Je to vaše místo, kde budete odpočívat, kde si užijete prostě spoustu zábavy ve volných chvílích, na druhou stranu tam musíte psát úkoly, že jo, a tak dále. Ale prostě obecně si myslím, že na tohleto místo se každý student rád vrací, ale podle toho, do které koleje chodí. Navíc si myslím, že objektivně z toho našeho pohledu jako fanoušku světa nemůžeme prostě říct úplně jednoznačně, která z nich je nejlepší. I když mě osobně je nejsympatičtější a ty si ta Mrzimorská, tak pořád si myslím, že si zasloužejí prostě místo nad očekávání, kam by všichni rádi chodili. Teď bychom se mohli zase otočit někam jinam a zkusit ta místa, které já považuji za hrozné a vůbec nikdy bych je navštívit prostě nepotřeboval nebo nechtěl. A to je rozhodně Azkaban. Už je teda hlídáno Bystrozory a ne Moskomory, ale stejně si myslím, že je to místo, na které prostě i když nebudete vězeň, tak ho nepotřebujete a nechcete navštívit a je opravdu jedním z nejhroznějších míst, které vůbec ve světě čar a kouzel v rámci Británie navštívit můžete. A to samé si myslím i o Malém Visánku, protože to je tak depresivní místo, tak jak je vykresleno jako s tím hřbitovem a vším všudy, že tam prostě nechcete. Samozřejmě mám rád vzpomínky na Lorda Voldemorta a všechno tohle, ale to místo je prostě depresivní jak svině. Možná byste čekali, že tohle uvedu i u Zapovězeného lesa, ale to bych asi dal do přijatelného nebo mizerného, protože Zapovězený les přece jenom je místo, které je sice hrůzné, nebezpečné, ale pro mě daleko, jako svým způsobem může být lákavé a asi přijatelné si myslím, že si ode mě zaslouží. Teď bych zkusil takové ty místa, které pro mě mají neutrální karmu, což bude velká část Příčné ulice, což je obchod Krucánky a Kaňoury, prostě prodejna knih a nevím, jako OK, zajdu si tam nakoupit, ale prostě nemiluju tohle místo. To stejné pro mě platí o Bradavických Sklenících, já prostě obecně nemám moc rád práci na zahradě.
nejsem úplně člověk, který by ho něco takového bavilo, a tak si myslím, že prostě asi bych zvládal takovéto hodiny, ale že bych z toho byl nadšený, prostě OK. Je tam spousta zajímavých rostlin, spousta zajímavého pro svět čar a kouzel, ale ne prostě něco, co já bych vyloženě potřeboval vidět a nebylo by to určitě můj oblíbený předmět. To samé platí o prodejně Madame Malkinové, prostě nákup oblečení. Já bych to možná dal i do mizerného, protože nakupování oblečení není úplně moje silná stránka, obzvlášť v obchodech. Jo, když si to můžu objednat online, to jo, ale koupit si to jako někde v obchodě, nah. A možná vás to překvapí, ale stejně tam já dám i Doupě. Já vím, že pro Harryho Doupě bylo strašně oblíbené místo, strašně rád tam chodila všechno, ale mě osobně Doupě jako takové nikdy úplně na základě příběhu nepřirostlo k srdci. Ne, že by mi vadilo, ale prostě nikdy jsem se nedostal do té fáze, že bych si řekl, jo, to prostě tam bych chtěl bydlet, nebo že by to bylo místo, které bych chtěl vyloženě navštívit, to prostě mně se nestalo v rámci příběhu Harryho Pottera. To samé platí i pro obchod pana Ollivandra, kavárnu Madame Pacinkové, to prostě OK, na nějaké rande dobré, ale jinak bych tam nešel. Černé jezero, ve kterém sice jo, sednete si poblíž jezera, koukáte, ale že bych taky prostě z toho měl nějaké lepší pocity a chtěl tam být nějak moc často, to prostě pro mě tak neplatí. A dám tam i Malfoyovo sídlo, které může být zajímavé, když ho přijdete navštívit, ale jako když jste vězeň, tak asi ne. Ale jako určitě to je zajímavé místo, které kdybyste tam byli, jako ne s tím, že vás chtějí smrti jedi jako zavraždit, tak si myslím, že by bylo zajímavé, ale ne určitě na to, aby patřilo na vyšší kategorie. Stejně tak tady máme obchod s předměty k fanfrpálu. Tohle jsou nějaké prodejny. Obecně ty prodejny si myslím, že pokud to nejsou ty, které já obecně chci jako nějakým způsobem, že bych je měl oblíbené, tak prostě pro mě budou patřit do téhle kategorie. I taškář, prostě všechno tohle není pro mě osobně tak zajímavé, abych to potřeboval vidět. Když něco budu potřebovat nebo mě něco zajímá, tak si tam zajdu, ale prostě jinak ne. Když jsme to trošku zase protřídili a zkusíme zase jít trošku do těch nižších kategorií a vybrat ty věci, které já úplně nemusím. Za mizernou považuji astronomickou věž, nějak se mě jako nevryla do paměti nějak moc pozitivně i díky příběhu. Asi bych tam taky rád chodil, protože mít hodiny v noci, no nevím. Stejně tak považuji za záchranný autobus za mizernou formu přepravy, protože to vážně nemusí být úplně příjemné se přepravovat pomocí tady tohodle. Jak víme, tak si prostě tam moc neodpočinete. Jo, když potřebujete se někam dostat, není jak, nemůžete se přemístit a tak dále, tak proč ne, ale jinak bych tam teda vážně nechtěl. I dům Láskorádových musím bohužel dát mezi mizerné, z toho, jak byl popsaný, tak nebo prostě zobrazený ve filmu, tak je nikdy úplně neoslovil. Navíc oni přeci jenom Láskorádovi byla taková zvláštní rodina. Stejně tak tam chci dát Sovinec, všechno jako neměl bych úplně rád tam chodit asi podle toho. Byť samozřejmě tam máte svou oblíbenou sovičku, tak jinak prostě pro mě ne. A tím jsme to asi na chvilku vyčerpali a půjdeme zase do pozitivna. Co já beru na dočekávání, tak je určitě atrium na ministerstvu kouzel. To vypadalo velice honosně, hezky, tam ta fontána, všecko krásné. Samozřejmě teď momentálně nejsem si úplně jistý, jak vypadala po tom, co už ji jednou předělali. Vlastně potom tam byl ten název, nápis Kouzlech je síla, to už tam určitě po Voldemortově pádu není, ale jinak prostě pro mě to místo bylo uchvacující, nevynikající, ale velice hezké. Paradoxně tam dám i Borgina a Berkse, protože byť teda samozřejmě nejsem ten, co by se přiklonil k černé magii, ale obecně ten obchod byl plný strašně zajímavých předmětů, které sice mohly být z velké části fakt jako zlé a špatné, ale jako prohlédnout si je, dozvědět se o nich víc, proč ne? To mi přijde jako strašně zajímavé a určitě více než přijatelné. No tady vidím věž s hodinami, no tak to si dáme do mizerné, proč bych tam chodil. Ale do takového medového ráje to určitě je na dočekávání. Taková krásná velká cukrárna s dobrotama, tam jo, to je výš než většina dalších obchodů. Stejně jako tři košťata a děravý kotel, to jsou prostě takové ty místa, kde asi jako si zajdete rádi. Naopak takovou prasečí hlavu bych dal mezi mizerné, jo, jako fakt nic moc. Pak tady vidím Lasturovou vilu. Velká výhoda na pobřeží, ale jinak mě to taky nějak neuchvátilo. To samé musím říct i o Hagridově boudě, jo, jako pokud jste s Hagridem kamoši, tak super, pokud ne, tak nevím, jestli byste ocenili jeho způsob bydlení, nebudu to dávat níž ani výš. A vidím tady ještě jednu věc, kterou dám na hrozné, to je prostě chroptící chyše, to prostě to není nějaké úplně lákavé místo, které byste chtěli navštívit. De facto ani vlastně není zajímavé tím, když víte, že bylo využíváno hlavně Lupinem k tomu, aby se tam přeměňoval a jinak vlastně nic dalšího nenabízí, že měl to být jako strašidelný dům, ale de facto pak strašidelný vůbec není.
A už nám toho tady moc nezbylo, jak se dívám, už jsem to hodně probral. A vidím tu další místo na vynikající té Grimaldovo náměstí. Možná to mám zkreslené tím, že oni ho jako celé museli předělat, překopat, prohledávali ho, bylo tam strašně moc zajímavých věcí. Jakmile se uvedlo do toho stavu bydlení, tak možná bych ho nedal na vynikající. Ale vzhledem k tomu, jak bylo popsáno v příběhu a kolik se tam toho prostě objevilo, jak prostě ten starobylý rod Blacků tam celou dobu žil a kolik prostě věcí se tam dalo objevit, tak pro mě to prostě, já vím, že spousta lidí pětku nemá rádo, protože je strašně zdlouhavá, plná jakoby v uvozovkách zbytečných informací. Tak tohle místo já bych určitě prohledat někdy jako chtěl, takže Grimaldovo náměstí dáme na vynikající, byť věřím, že zrovna s tímhletím asi spousta z vás souhlasit přímo nebude. A stejně tam bych zařadil i pracovnu ředitele kvůli těm portrétům, kterých je tam prostě strašná hromada, jo? Můžete si povykládat s řediteli školy, kteří žili před 500 lety, to je úplně boží. Spousta předmětů, které má ředitel školy k dispozici. Prostě jako dostat se tam a možnost se tam prohlédnout, podívat se do knih, do všeho možného, Ježíš Maria, to prostě jako studenta nebo člověka prostě ve světě čar a kouzel musí zajímat, jo? Nebo mě jo. Naopak, kam bych asi úplně nemusel, tak je nemocnice svatého Munga. Asi jich dám do přijatelného. Je to místo, kam nepotřebujete jít? Nebo nechcete se tam hlavně podívat jako pacient na návštěvu, dobře. Tím taky nechci snižovat služby této nemocnice, která byla jistě perfektní, ale rozhodně to není místo, které chcete navštěvovat. Naopak tady už vidím mnoho pozitivního. Koupelna prefektu, skvělé místo. Skvělé, vážně, když se tam můžete jít koupat, no. Vstupní síň asi taková přijatelná, nic moc zajímavého. Velké schodiště by... Je pro mě hranice nad očekávání a přijatelné, ale dám ho do přijatelného, protože vám dokáže nadělat sakra mnoho problémů, ale je boží. Je boží, že se prostě hýbou schody. Bradavickou knihovnu dám do nad očekávání, protože nabízí strašně moc mouder, inteligentních věcí a všeho, co se můžete dozvědět prostě z těch kvanta knih, které tam Madame Pincová hlídá, ale kvůli ní to nedám do vynikajícího, protože ta vám to jako hodně znepříjemní. Tajemná komnata. A odbor záhad jdou pro mě do vynikajícího, protože to jsou jako, byť nejsou úplně pozitivní, jako třeba jsem říkal, že Malý Vysánek je pro mě strašně depresivní místo, to svým způsobem jsou i tyto dvě, ale jsou sakra zajímavé a mít možnost se do nich podívat a v tom, jak byly popsány a zpracovány celkově, je to pro mě strašně lákavé a hrozně by se mi to jako líbilo to navštívit, ale už by tam jako nemusel být ten bazilišek, že jo? A tady by se mi hlavně nesmělo nic stát, ale jako jsou to sakra zajímavé místa. Kratochvilné kouzelnické kejkle dáme do nadočekávání, to byl strašně zajímavý shop, ale já asi nejsem úplně ten, na koho by se prostě prodej těchto věcí zaměřil. Já bych se tam spíš zašel podívat, než bych tam nakupoval. Gringotova banka nadočekávání, hlavně pokud byste měli možnost si prohlédnout co nejvíce trezorů a hlavně ta vrchní část té banky je sakra zajímavá. Bradavický expres dám do vynikajícího, protože ta cesta tím vlakem musí být boží, jak můžete sledovat všude tu krajinu, k tomu si dáte nějakou dobrůdku od té paní, co to tam rozváží, no super. A co nám tu ještě zbylo? Godrikův důl, to je pro mě těžké a asi ho dám do přijatelného, protože to místo asi samo o sobě vlastně není tak extrémně zajímavé, ale z hlediska příběhu je. Ale jako samo o sobě jenom čistě pro návštěvu Godrikova dolu nevidím nějaké zvláštní důvody a proto ho dávám sem. Tak jo, to jsme všechno rozřadili, to vypadá. Doufám, že jsem tak nějak v průběhu dokázal vysvětlit, proč jsem co kam rozmístil. Snažil jsem se to udělat jakoby na první dobrou, moc nad tím nepřemýšlet, takže možná kdybych si k tomu sedl ještě jednou, tak to nerozmístím stejně, kdybych prostě u toho strávil třeba hodinu. Ale jako myslím si, že jsem to udělal spravedlivě. Vy si samozřejmě tier list můžete vyzkoušet, já vám ho dám dolů do popisku. Teď doufám, že se vám líbilo moje video a pokud nesouhlasíte s mým rozdělením, můžete mi klidně napsat, jak byste to rozdělili vy. A teď už se s vámi, milí přátelé a fanoušci kouzelnického světa, loučím a doufám, že se uvidíme u nějakého dalšího videa na tomto kanále.